jen mít špatný. Věc je záludná, tak si každý z nás na něj pozor. Dej po zemi ho pěkně podávej. Na
doktora Petra. Jen Petra je tu na návštěvu a na přijanou za 14 dní. Přijeli jste jako favorité, dopadlo to trochu jinak. Tak utkání se mě hodnotí dneska určitě špatně, protože, jak říkáte, mírnými favority bychom mohli být, kdybychom k tomu utkání přistoupili tak, jak bychom přistoupit měli, a velelo nám k tomu i postavení v tabulce, ale bohužel první poločas z naší strany byl katastrofální, víc se k tomu říct ani asi nedá. Prostě nezvládli jsme to, domácí využili prostředí, nádherný hřiště, atmosféry diváků, který je hnali dopředu, a my jsme si s tím nedokázali poradit. Tak přijel k nám lídr této soutěže, tým, který není zvyklý vůbec prohrávat a který prakticky jenom vítězí. Myslím, že jsme viděli zápas dvou rozdílných poločasů. První půle si myslím, že jsme po všech stránkách dominovali na tom hřišti. Dali jsme tři branky a měli jsme ještě několik dalších příležitostí. V poločase jsme hráče nabádali, že samozřejmě je těžký tohleto držet celý utkání, aby podvědomě nechtěli ten výsledek bránit, protože to by byla voda na mlejn soupeři, protože soupeř prostě má vysoký hráče, prostě tyhle ty jejich nákopy do vápna jsou prostě strašně nebezpeční. Mára, Kincel a spol. Jsou prostě výborní hlavičkáři, jsou to chlapi urostlí. Toho jsme se chtěli vyvarovat a to se nám nepovedlo druhý poločas. Nepodrželi jsme tolik míč, neměli jsme nebezpečný kontry, z kterých jsme mohli ten zápas úplně definitivně zlomit, a nechali jsme si dát branku na 3-1. A přibývaly standardní situace proti nám. Nakonec se zápas lámal, asi pak ve finále mohl být ještě dramatičtější, kdyby soupeř 15 minut do konce, nebo kolik bylo, 10-15 minut do konce měl pokutový kop a neproměnil. Tak tam samozřejmě to bylo ještě horkých 10 minut, ale tak mluvit o tom zasloužený, prostě takový fotbal, je to v plný emocí, prostě soupeřová lavička vytvářela tlak na sudího, na všechny, my taky, tak prostě tak to je, tak jako ty hráči se vydali. Říkám, mě mrzí jenom to, že druhý poločas jsme nebyli schopni hrát tu svoji hru, kdyby jsme měli lepší přechodovou fázi, ale to bychom si museli hned po zisku míče dvakrát dobře přihrát a to tam prostě nebylo, tak jsme nebyli tolik nebezpeční, a jakmile nejste nebezpeční, tak se dostáváte pod tlak, a to byl náš problém. My jsme tam jedinou šanci, kdy to Radimoj Holuboj vykopli z brankový čáry, tak jsme mohli dát na 4-1, mohlo by hotovo, nedali jsme, tak soupeř měl šanci ještě zdramatizovat tím pokutovým kopem zápas, nezdramatizoval, takže jsme nakonec vyhráli. My jsme vytěžili z toho úvodního poločasu 3 branky, soupeř z toho druhého poločasu 1, takže z tohohle pohledu jsme zaslouženě vyhráli my, protože jsme dali víc branek než oni. Kazí mě to zranění Lukáše Mastíka. Tam budeme mít problém teďka anglický týden, tak náš kádr, jak jsem říkal už v předešlých rozhovorech, se velmi, velmi zúžil a je to problém náš teďka. Co nás v tom Ložáku středečním čeká? Tak jdeme do Měcholup. Měcholupy, poslední kolo, který tady se hrálo na podzim, předvedli výborný výkon, to byl velmi těžký zápas. Bylo tady několik hráčů ze Žižkova, Žižkov v současné době stoupá tabulkou druholigovou, takže to tam dělají výborně teďka ten fotbal, a asi se to přeneslo i na tu Farmu, že Měcholupy získali nějaký body, vypadali, že jsou jakoby odepsaný, nejsou, tam je to vždycky složitý, tam není úplně ideální hřiště, jakoby kvalitní, je to tam vždycky takovej boj, už jsme tam pár zápasů hráli.
Uvidíme, budeme se snažit připravit, uvidíme, kdo bude zdravý, uvidíme stav kádru a rozhodneme se pro nějakou sestavu.